všechny zdravím. Dneska jsme šli po dlouhý době ven někam, jakože s Ráďou klasicky. Jdeme na náplavku, jsou tam ty auta, nebo co to je? Jo. Auta na náplavce. Auta na náplavce, jsou tam různý značky, chceme podívat. Jinak teda mám 14 dní do závodu. Přiznám se, že se necítím úplně jako nějak skvěle. Ale zase se potřebuji vyvětrat, tak nikam moc nechodím, ani s Ráďou moc nechodíme nikam. Když někam vyjdeme, tak je to fakt jako rarita. Takže dneska si udělám nějaký hezčí den, dneska mám zvedlý sachry. Dobrý je, že vždycky chodíme ven, když mám zvedlý sacharidy. Jinak ani nejdeme, jak to nemá cenu, protože jsme tam nevydrželi. A přes to vedro to bylo nahovno, se ani nevyplatilo nikam chodit. No to ale teďko zase to počasí... Teď to skočilo zase do druhého extrému. Jo. No dneska je fakt jako docela chladno a prší, no, takže... Ale jako dobré, no. A dá se dýchat. Jo, dá se dýchat, no, takže to je fajné. Nějaký pán chce okrást ty žlutý vestě. Říkám, že mám žádný peníze, takže mám smůlu. Jo, nic nemáme. Nic nemáme. Všechno jsme investovali do anabolických steroidů. Hej. Málo YouTube money. Musíte víc to, no. Sdílejte ty videa. Lajkujte a sdílejte, protože Fanda nemá na vstup, hej. Na vstup, hej, ale to stavte to zadarmo, takže... My chodíme jenom na akce, zadarmo. Jo, jestli to není zadarmo, tak tam nejdu, prostě. Musím investovat do sebe, chápeš? Hej. Nebo když to bude, když se bude platit vstup, tak ukradnu husu. Hej, zajímavý program, co nás čeká dnes, sobota. Sobota? Hej. Auto jako investice, mě zajímá. To se jako zainvestovalo. Zajímavé. Jo, tak já jsem chtěl s nima tam vejdi, jo. Vladimír. Kde jsme tady zůstali? Možná. Já nemám jídlo sebou. To jsou ty problémy, že nemám jídlo. Problémy bodybuilderů, hej. Hmm. Takže... Kdyby jsme se vrátili. No, když tak se vrátíme. Jo, asi jo. Jo, asi jo. To není zloděj? Ne, můžeš se ho zeptat. Jestli je zloděj? No. A má zádech security, to není ono. To vidím, že není. Kdyby měl zádech zloděj, tak to chápu. Ale když to má security, tak to asi tak, bude security. Tak to bude security. To bude asi security. Okay. A už je tady docela dost lidí. Už jsme tady u auti. Ford. A možná i nějaký uvidíme přes ty lidi. Já chcem bílý Mercedes. S. Jo? Alebo Audi. Jako vždycky z akce pro dospělí se stala největší atrakce pro děcka. Počkej, co je tohle? Audina? Hej. Já si sednu do toho kvěčka. Až doleze ten malý špek. Nestupovat. Do ty Audiny? Tak. Jak to neměl ani otevřit? Ty bys do toho ani nevyšel. Vyšel, ale neumím otevřít. On to má tu kličku a tadyhle zaspoví. Vůbec nechápal. To furt bral ze zhora a vůbec bych nevěděl. To je auto, který by si mohl oblíknout, ale možná tak. To jo, no. A to ještě nejsem tak velký, víš. No. Až bude booking session, tak ty se oblíknu. Jakože. Ovšem toto. Ale takové osma. Ovšem toto. Takové osma, to by se mi líbila. Do gymu, jakože. Bude tamhle. Tam bylo pána, jestli se můžu sednout do toho. Myslíš, že mě vyfakuje? Ne. Ne? Ne. Jenom do těch kveček. Do toho tam můžete, jo? Sam můžete. Do toho to můžu, jo? Super. Se mnou. Tak děkuju. Se mnou, dej mi kameru. Dobré to je. Možná zkusil něco v mojí cenové kategorii. To je kolo.
Na mají kola. Půjčovnu kol. Půjčovnu kol, no. Ale jenom na hodinu. Mm. Ale sad, to se chci taky podívat. Jo. Do toho Leona. Ibiza, to mě zajímalo. Moje první kára byla Ibiza. Mm. Ano. Tak možná ještě najdem. Možná jo. Neměl to grznár nahoru? Měl? Jo. Ale ten měl to starý, jo. Jako otočil na střech. Tak já nevím, tak milionář si může koupit nový tady. To jo. To jo, to může. Ne, tak to jako není sranda, viď? Ne, není, není. Už to jako na střechu, no. To je jako nepříjemný. Samozřejmě. To nezávidím. Nedělám si srandu z té nehody, samozřejmě. Vůbec. Rovno k té otázky, kolko auto ztrácá hodnotu v průběhu roka a potom následné doby. Ty procenta jsou celkom jasně stanovené, ono je, za první rok auto ztrácí někdy mezi 20 až 25 procentami, následně ti další 2-3 roky. No v Alfábě, to jsi řídil v práci, jsem jako služováka, ale je to úplně stejný. Ne, jo. No víceméně, kratušku je volant, to ještě ta Monte Carlo edice, takže ta možná ta vůbec bude úplně jako stejná. Ale ta páka prostě, chápeš, to se mi nelíbí. A tak jako, stačila by, víš. Čo? A ty sedačky, to je a... Jo. Luxus. Já tady o to velký zájem teda. Jo. To bude teď dát takhle dolů. Jo, možná plně naložený. Ale už mi tady skládaj. Jo, už si skládaj. Černýho pasažera jsem vedle sebe. No, je to jasný, tam ležel chlap 2 metry. Ne, je to randál, fakt, kutu. Pěkný. Vy v podstatě toho to Mercedesu. Toho posledního už neseženete po 100 tisíc ani vrak. Jo, ty auta kolem 100 tisíc už žádají X-ko. Investic a v podstatě... Zase obyt nějak, věď. Taková škodovka Eko, tak tam nebude. Myslíte si, takhle když vyhledáte lidí teda docela dost, no. Jsme to ještě na druhé straně a tam je toho nějak málo, ale... To bude si ten Vladimír. To bude hlavně podium, ale třeba to ještě. Je to možný, no. Ještě několik lodí tady. Jo, jo. Tak jako bílý Mercedes S jsem teda neviděl, no. Protože to je jako, zklamalo, viď? Ještě projdeme a uvidíme, však ještě něco natočíme. Mercedes i Chillzona. Jo, no. Na Chillzonu jako tam to moc nebylo teda. Chillzona, nikdo nechilluje. Je to velký. Ty jsi
Ale to už klidně k svině, vidíš to. Vypadá jak miska, do který si dávám vločky, ty. To páka. Znám. Vypadá to trošku jak něco, co se někam dává. Nevím, o čem mluvíš. Řidiče, neznáme. Jo. Kukačka. Oh. Pán se mě ptal, kam jedem. Jo? Jako kukaj tě. Čo? No, zavři. Také. Oh. To chcem. Pane řidič. Vezejte má. Nie, za litr. Pěkné, no. Tak co, lepší? Tuto. Jako ty vnitřky u toho Fiata se to nelíbí, ale jako ty vole, je to malé. Jak se pumpuje sedačka? Elektrické, hej? Sacharidy do ní musíš poslat, aby se napumpovala, hej. Je to elektrické? Ano. A jdem. Dobrou. Dobrou. Tak to chci. To by mi stačilo to. A jo, pěrku máš. Vložíš vitamíny a minerály. A pak... dobré to. Na zpátek potřebujeme pomoc. Jak se jde na zpátek? Jdu. Myslím, že to je na druhou stranu. Protože to jako třeba zmáčkne do... jako... Určitě. Ty vole, docela jo. Tak myslím, že někdo třeba neříkne. Tak když to má 1,20 m. Když to úplně tlačí jak hovoru. Ah. Já musím odtud na zpátek, asi tam musím byla. Dobré. To jsem zvyklý, jak je to úplně... Vysoký jak blázen, ale pěkný. Preplav. Víš, čokoládové sušenky a já jim pokud. Když jsme měli svůj sváčů, já dýzističku. Jo, okulku. Já jsem spokojený. To stačí. Já taky. Jo, chápu. Já vždycky třeba jdu, jako jdu a na cestu se vezmu v okurku. A ještě když byly ty horka, tak jako vykvazenou okurku. Není nic lepšího. Fakt. Oříšky s čokoládou taky ujdou. Tady to je prostě, chci paš trošku jako dement, že jdeš a máš v okurku. To už řeší. Máš tak zmrzlinu, lidi kvůli zmrzlinu a chodím z okurku. Jo. Priority, schápeš. Hey. A taky už se těším na tohle období. Já se těším na ty čokoládové tyčinky. No. To prohodíme zase za chvíli. No. Se těším. Můžu chodit, že budu natáčet s okurkou a mít tu čokoládovou tyčinku. Jí to taká rvát, ne? A mě to nevadí, já mám prostě... Já mám problém ten objem ujíst totiž, takže musím papat hnusy, protože jinak by byla furt styl hubená, hej. Nějak si to odvodnit musím, takže... Aha. Bych taky chtěl. 50 ty vole, já schodím dvou kůlkou, jak jdeme. Takže tamhle, vidíte, jak dojíždí ta lodička. Tamhle ta vzadu, jo. Takhle nás to mělo převíst z jedné strany na druhou. Ale on... V rámci kardia. A já nemůžu vlézt na loď. A se bojí vlízt na loď, takže to celý obcházíme. No tak nevíš, co to potopí a co budeš dělat.
co potopí. Budeš potopený. Ruce, když neumím plavat. No to je pravda. Já jsem utopil. To zapomněla. A je ne? Zima. Já nemůžu. Radši obejdu. Mi se mi líbí jak IKEA. Je docela velký jako. Koukáš, kdo to má na to? 300 tisíc. Druhý motor. Kdo na víkend splnul? Co musím udělat? Zodpovědět správně otázku. Tak můžu to zkusit. Kolik let je na českém trhu Kia Sportage? 10, 5 a 2 nebo 25? 25. Dobře. A pak už tady máme jenom vyplnění pár... Podle mě 94 byla první Sportage. Říká to správně, Roman vám to řekl. Super. Jsem rád, nejmoc lidí, co to ví hned takhle. Trefil úplně přes... Zamachroval, vej. Vej. Vůbec nevěděl, čí je. První Sportage 94. Ještě vím. Ale zmátnul mě, ne? Před 2018. A vím, že první Sportage byla 94, ne? To není 25, že? Mhm. 2018, říkám, to je 24. To je chyták, to tam nemáš tu odpověď. A jedno není správně. DS7 Crossback Audacity drives to excellence. Ten Duster. Jdu na něj. Prý to úplně mega. Mega to vypadá prý lacině vevnitř. Já jsem zvědavý. Jestli je to jako true. Tak jdem na něj. Lidi, no, tady jsou ty lidi jak kreténi. No. A vidím Adama. Čekáš, tam pustí ten chlapeček, co sedí za volantem. A hned na to blíká. Ale není to tak jako... Je to nepřijde úplně laci. Jo, ty plasty, jo, takový, ale... Není to nějak jako brutál, já jsem čekal, že to nějaký brutál. Jako display OK, to vypadá jak na Nokia, ty vole. Co jsou ty prachy? Já na ten jsem říkal to SUVčko, tak jak nevidím přes to. Máme to hodně vysokou palubu. Musel jít vejš se sedačkou. A tam sedíš jak... No. Jo, to by šlo. No. To je fajnové. Jsi zase zahodil ten... Zapalovač. Kuřák silnej, ten sanděl. Přijďte ji otestovat na Kia víkend 15. a 16. Ale jako to líbí fakt. A přesvědčte se sami. Kia, how to surprise. To byl ty? Čo? To byl ty? To nebyl já. A můžu vyzkoušet? On to vyzkoušet? Že to troubí? Troubí. Nekoukej, už zajedu. Tak jako mě to překvapilo. Jdem do něj, ne? Jo. OK. To byl vyndám. Tak z nosu jsem si vyndal. Tak. Jo. Panda se jde oblíknout nejmenší auto na světě. A to tam taky ještě? Ne. Já se tam s ním nevejdu. On taky jdu. Hele, člověče. Ty docela se tam vejdeš, vej? Pro litr, ne?
Ale člověče, jako dobrý, tě. Žádný výmoženosti. Je to automat. Tady chcete taky? Podívejte na to místo vzadu, ne? Vlez si tam. Ty si sem vlezeš. No, já se dám nohy za hlavu. Ale tak to otvírá. To je dobré, ne? Tak Lambo. Hej, to Lambo, které si oblečeš a jdeš do města. Ale zase parkování s tím? Co parkování, když doma je oblečený auto, když do krámu, doma s autem? Tak s těm palcema. No. Tak pojedem do lodí, jo? Pojedem. Já nevím, jestli dokážu tu lodičkou. Položím, zvládneš, neboj. Hele, děti tam jezdí. Vidím, že i severo spolu jestli děti jsou statečnější než já. Takže vlastně to ale zajízdy nejde pochopit. No. Zajízdy je zakázáno, že to pouze neboj. Postojícího vozidla. Což to potopí? Tu možnost máme i se sedadlem řidiče. Tak nás určitě někdo uvidí, že se to potápí. Takže vlastně, když se udělá pauzička, můžou si cestující uvařit, se vůci proti sobě neboj. Popovídat. A jsou tam dva kruhy, najíst, hele. Odpočinout, a to jsou fejkový. Ale nejsou. Mají dokonce i tady ve střeše zabudovanou. Máš dva na ruky, dva na nohy a jedeš. Odhodlal se. Jsme na lodi. On nemluví. Jestli se to potopí, tak se posedu. Nepotopí. Dobrý to bude. Jako pěkný výlet, no. Našla tu loď, mám trošku deprese, se přiznám, opravdu. V pohodě. Já tady jsem zvyklý. No já nevím, už půjdeme asi jenom na kávu, tak už asi ji ukončíme. Nevím, no, co ještě to mohli natočit. Napadá tě něco. Nevím. Tak se mějte hezky a díky, že jste se dívali. Čau.